Paníčka ti dělá stýkal. Ono tak je, ty klavy, ono tak je. Ty jsou nádherný. Kým se bojíš ty? Já chci jedno. Já chci jedno být. No jo. Co ty kafe? Se mnou tak strašně mladý. Tak jo. Peťo? Ne, ještě ne. Ježíš, takový malinko. Já ten s tím kočičkem už má dobře. A ten se se mnou nejvíc mazlí, tenhle. Jo, ten je, no, ten je, vím. Ten se se mnou nejvíc mazlí, ten je. A to je vždycky dělám, hele. A tohle to je Halinka? Jo, to je ten Linkovi. To je krásný. Ahoj, ale koukej, už. A ten maličký je tak mazlivý, tenhle ten s tím očíčkem, ten je tak strašně mazlivý. Už. Já jsem se mnou mazlil. Takhle mi děláme vy. A ta Linka říká takhle drbohal, koukej, to má ráda hlazy. Nehlazí po ouška, žádný hlazí, oni to klopí, i když to dáš do prostředu. Nikdo. Tenhle ten černý, pojď sem těch doklet. Ano. To je ten malinký. Ne, ten sedí tam u tebe, vej. Tohle to je ten... Ježiš, děkně malinký, jo. Oni se si ptá na konec, že já hodně kým. To jsou úžasné. Mami! Děkně.